Strana 57, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k údajům na obrázku, vytvářejte vlastní úkoly a řešte je. Takže na konci na to nezapomeňte, a když tady vidím nějakého turistu a rozcestník, tak třeba budete moc podobné úlohy řešit při nějakém turistickém výletě. Tak vidím tady rozcestník, já si tady udělám takhle ty linky a tady tu první linku ještě použijí jako osu, protože to, co je tady na tom rozcestníku, já si pro lepší představu tady sem převedu. Tak rozcestník stojí zde. Tak jsou tam takhle šipky. Tak ta horní 4,2 kilometry, 4,2 desetiny kilometrů správně, to je až do mlína. Takže to dejme tomu, to bude tady. Mlín. A to měří 4,2 km. Kopec, tak to bude někde, to, tak tady je někde uprostřed, tady. Kopec, kopec, tak 2,7 km tak to je doprava a doleva vrch. Tak 6,9 vrch. Vrch, tak tohle to. 6,9 desetin kilometru. No a rybník 2,8, tak dejme tomu tady. Rybník, jo? Mhm. Rybník. Tak, tak, tak. A zapomněl jsem 2,8 2,8 kilometru. Tak a nyní se pustíme do úloh. Ačko. Tak. Jaká vzdálenost je mezi kopcem a mlínem? Tak počkejte. Na to si vezmeme nějakou pastelku, třeba modrou. Kopec a mlín. Aha. A jaká je tahle ta vzdálenost? No, Jo, vždyť je to vlastně rozdíl mezi těmi vzdálenostmi. Takže 4, celé 2, jednotky nechám být teď až do odpovědi. A když rozdíl, tak od toho odeberu tady minus 2, celé 7 a já to raději napíši písemně, takže 4,2 minus 2,7 Pravítko přiskočilo. Tak, a 7 a kolik chybí do 2 nejde do 12. 5, než připočtu, dám desetinou čárku. Teďka připočtu 3 a kolik chybí do 4. 1. 5 desetin kilometrů. je vzdálenost mezi kopcem a mlínem. Tak, pojďme se podívat. Jo, máme správně. Tak, a teďka jsme už začali s pastelkama, takže B. B si dáme červeně a budeme počítat, jaká vzdálenost je mezi vrchem a rybníkem. Takže vrch, rybník, Jaká je tahle ta vzdálenost? No, to vypadá podobně jako to Ačko. Tak víte co? Přerušte video a vypočítejte. Tak, co jste počítali? 6,9 minus 2,8. Někdo to počítal pod sebou, někdo to mohl počítat v hlavě, no a když bych to počítal v hlavě, 6 bez 2 rovná se 4, 9 desetin minus 8 desetin rovná se 1 desetina. Že by 4,1? Mhm, je to tak. No a co kdybyste se podívali na Cčko úplně, úplně sami? Přerušte video a za chvíli se k tomu vrátíme. Tak, máme vypočítáno. Okolik kilometrů je delší trasa z kopce na vrch z kopce na vrch než z kopce do mlýna. Takže z kopce na vrch, aha, tahle ta tudle tu porovnáváme než z kopce do mlýna. Takže jak jste počítali z kopce na tak to je 6,9 plus 2,7 a něco vám vyšlo. No a z kopce do mlína, tak to víte, to je tady, to už jsme počítali, 4,2 plus, jo, minus, minus 2,7 a to bylo 1,5. Tak a tohleto, to je 8, tohle to je 16, takže ne 8, ale 9,6 a měli jste okolik delší, takže 9,6 minus 1,5 No. a to jste vypočítali a je to 8,1 8 a tohle desetiny, tak já jsem to vzal trošku hopem ale mám to správně. Fajn. Takže turistická slovní úloha. No a teďka tady můžete různě sčítat vzdálenosti, ale možná opravdu by bylo lepší se podívat do, do opravdické e, turistické mapy a naplánovat si nějaký výlet, který opravdu projdete pěšky.